Dobrý den a vítejte u cvičení, který je věnované difuzní rovnici. Na přednášce tady tato problematika byla avizovaná, jakože to je jedno z těch vyvrcholení toho našeho předmětu, jedna, jedna z nejpodstatnějších znalostí, a to proto, že tady se nám vlastně spojuje v podstatě všecko, co jsme dělali doteď. Jo, je tady v té difuzní rovnici spojena dynamika, jak roste nějaká veličina, my jsme ji tady v tomto kontextu říkali stavová veličina, protože charakterizuje stav materiálu, ale klidně by to mohla být i nějaká jiná veličina, třeba velikost populace nějakého živočišného druhu. Máme potom vlastně tady člen, který vyjadřuje rychlost, jakou ta veličina u roste. Tady máme člen, který má přímý vliv na tu rychlost, třeba v materiálovém inženýrství to byly zdroje nebo spotřebiče té stavové veličiny, často třeba nulový, typicky třeba u rovnice vedení tepla, i když dneska uvidíme výjimku, kdy se do té rovnice vedení tepla hodí ty zdroje započítat. V populačních modelech by to byla vlastně rychlost, jakou Roste populace a tady v tomto případě je přirozený předpokládat, že ta rychlost je nějakým způsobem související s velikostí té populace. Jo, větší populace se určitě uh, rozmnožuje rychleji, pokud ale nedosáhla uh, nosné kapacity svého životního prostředí. Jo, potom se pochopitelně ta dynamika růstu zastavuje. A kromě toho tady máme člen, který charakterizuje nějaký prostorový šíření té zkoumané veličiny, no, buď stavové veličiny v, inženýrském v materiálovém inženýrství, nebo třeba hustotu, jak se to populace šíří v prostoru, třeba se tímhle tím způsobem dají modelovat invaze nějakých nových živočišných druhů do nových životních prostředí. A máme tady vlastně zachycenou i e, nějakou e, prostřednictvím e, nějaké matice e, D, pomocí difuzního koeficientu D, který má maticový charakter, tak tam máme e, zachyceny i nějaký partie z lineární algebry. E, my jsme si ukazovali pár příkladů, kde se ta difuzní rovnice využívá. Ukazovali jsme si vlhkostní pole ve dřevě, vlhkostní pole v půdě, čili vlastně rovnici sušení dřeva, rovnici podzemní vody. Ukazovali jsme si rovnici mělké vody, ale tam nebyl teda ten předpoklad, že tok je úměrný gradientu a bylo to naformulované jako rovnice continuity a pak jsme si ještě ukazovali <coughs> rovnici vedení tepla. Ten tvár těch rovnic je pořád stejný, je tam je jasný, že tam je nějaký jednotný matematický pozadí, když ty procesy všechny modelují úplně jiný jev jo, a bavíme se vlastně o procesech, které spolu nijak nesouvisí, tak ten univerzální jazyk, který nám umožní dát dohromady časovou a prostorovou dynamiku s případnou vydatností zdrojů nebo spotřebičů, pokud tam zdroje nebo spotřebiče jsou, tak ten matematický popis je jednotný a díky tomu máme vlastně taky jednotný aparát, což je velice užitečné. Tady na ukázku třeba ještě mám referenci na e, díla, kde je možný se setkat s využitím e, difuzní rovnice při chemických reakcích a třeba při vysvětlení toho, jak se genová informace přetransformuje e, do e, kresby e, na srsti savců, protože to taky zajímavá věc, že e, když věříme, že proces tvorby vzoru na srsti savců je víceméně u jednotlivých živočišných druhů stejný, tak jak je možný, že taková drobná změna, jako je jiný třeba gen, nám způsobí, že některý živočišný druh má pruhy, některý živočišný druh má skvrny, jako třeba tygr a leopard. Tak tohle to se vlastně taky dá vysvětlit, dá modelovat pomocí difuzní rovnice. No a jakmile tady tohle to umíme popsat, tak to znamená, že tomu procesu rozumíme a dokážeme, když někde něco selže, tak dokážeme identifikovat, kde to selhalo, proč to selhalo, nebo když ten proces potřebujeme nějakým způsobem řídit, tak máme vlastně nějaký ovladače, který nám to řízení umožní. No a v tom prvním cvičení 11.1 je zadáno to, že máme rozepsat tu difuzní rovnici do kartéských souřadnic ve dvourozměrném případě v souřadnicích teda x a y a budeme se snažit o co nejjednodušší formulaci, to znamená, že my budeme předpokládat, že osa X a osa Y je zvolená ve vlastních směrech tématice D. Potom uvidíme, že se ta rovnice velice zjednoduší, zjednoduší se do tvaru, v kterým tu difuzní rovnici taky často vydáme, čili je potřeba ten tvar umět poznat, a někdy tam nějaký členy chybí nebo někdy je nějaký člen třeba zapsaný trošičku jinak a tady tahle věc vlastně už sobě automaticky nese to, že už třeba o té rovnici něco předpokládáme, co tam platí navíc v porovnání s tou obecnou difuzní rovnicí. A je důležitý umět tady tyhle věci poznat a identifikovat, zkušeným okem se to dá poznat na první pohled, ale my právě tu zkušenost musíme teprve získat, takže proto to taky bude dovednost, která bude velice dobře honorována u zkoušky a bude no tak v podstatě asi na každým zkouškovým termínu. Jo? čili pro toho, kdo se to naučí, tak to bude spousta bodů v podstatě zdarmo, ale jak říkám, je ta dovednost důležitá, tak proto na ní chci klást takovýhle důraz. Takže si to pojďme, pojďme si to nachystat. V té difuzní rovnici studujeme teda nějakou stavovou veličinu U a derivace podle času je rychlost, s jakou v tom daném místě ta stavová veličina roste protože ta stavová veličina může záviset i na tom, v kterém místě toho dvou nebo troj nebo jednorozměrného prostoru se nacházíme, tak nestačí tu rychlost vyjádřit jako obyčejnou derivací podle času, ale musíme vzít parciální derivací podle času. Jo? Proto to není označený du podle dt, ale parciální derivace u podle té. Nějaký parciální derivace si dneska taky spočítáme, ale pojďme začít teda od toho od toho nejdůležitějšího. A myslím si, že mnohem důležitější je rozumět teda, co to počítání vyjadřuje, než teda umět konkrétně tu parciální derivaci vypočítat, ale uvidíme, že to není, není vůbec tak těžký, pokud umíme dobře derivovat funkce jedné proměné, tak okamžitě budeme umět derivovat i... Pomocí parciálních derivací funkce víc proměných. Tady ta veličina sigma, to je příspěvek ze zdrojů, a tady ta druhá část, tak to je příspěvek stoku. Čili my si představujeme vlastně, že ta stavová veličina, ta veličina U, tak se může nějakým způsobem tvořit nebo spotřebovávat. To jsou ty zdroje. Může proudit a podle toho, jestli ta veličina tím místem jenom proteče a to, co do toho místa vteče, tak i vyteče, nebo podle toho, jestli třeba do toho místa víc přitíká, než odtíká, nebo naopak, tak my dokážeme určit, jestli díky tomu toku se nám tam ta veličina kumuluje, nebo jestli spíš ubývá. Jo? A právě to, jak rychle si vlastně třeba z toho toku ten materiál tu veličinu odebírá, tak to je vyjádřený tady tímhle s tím členem. Gradient stavové veličiny, tady k tento výraz, tak to je vlastně směr, kterým ta stavová veličina roste. Fyzikálně tam potřebujeme mít záporně za tý gradient, čili e směr, kterým ta veličina klesá a v délce toho gradientu je teda intenzita, jak rychle klesá, třeba když by to byla teplota, tak by ten záporně vzatý gradient mohl být třeba 7 stupňů Celzia na centimetr a to znamená, že ta teplota na každém centimetru tím směrem, který míří ten gradient, klesne o 7 stupňů Celzia říkal jsem záporně vzatý gradient, to znamená, že ten gradient by byl minus 7 a to znamená, že ta veličina teda opravdu klesá. E, tady ta difuzní matice, nebo v případě teploty by se to nazývalo součině zelteplné vodivosti, tak ta dokáže ten gradient přepočítat maticovým součinem na tok. A e, když z toho toku vypočteme divergenci, tak víme, jak intenzivně tam ten tok zesiluje, čili kolik si ten tok bere té stavové veličiny z toho materiálu a odnáší to pryč. My potřebujeme teda, aby tam ta veličina přibývala, tak my potřebujeme vědět, jak moc tam ten tok zeslabuje, čili se znamínkem minus vezmeme záporně za tu divergenci, a ty dva mínusy mě dají dohromady plus Jo, proto se ta difuzní rovnice teda nejčastěji píše tady v tomto tvaru, když to máme teda vyjádřeny obecně. A naším prvním úkolem je rozepsat to do kartéských souřadnic pro dvourozměrný případ. Takže já tady mám stavovou veličinu U, která závisí na dvou kartéských souřadnicích X a Y, bude záviset i na čase. A, a gradient z té veličiny u, tak je vektor, který je tvořený parciálními derivacemi, který vlastně udává, jak rychle ta parciální, pardon, jak rychle ta veličina u roste ve směru osy x, jak rychle roste ve směru osy y a z toho sestavíme vektor, který nám říká, kterým směrem ta veličina nejrychleji roste a jak intenzivně. Když potom vynásobíme ten gradient znamenkem minus, tak máme, jak rychle, ta, nebo kterým směrem ta veličina klesá a jak rychle klesá v prostoru. To je třeba o kolik stupňů Celzia na centimetr. Když to potřebujeme potom přepočítat na tok té stavové veličiny, tak vezmeme na pomoc konstitutivní zákon, který nám vlastně ten, ten podnět, ten záporně vzatý gradient přepočítá na a když uděláme lineární aproximaci takového konstitu konstitutivního zákona, tak nám vlastně ta nějaká obecná závislost se přetransformuje na lineární závislost, čili vlastně dvourozměrně vzato na násobení matice krát vektor. Matice bývají z pravidla symetrický, aspoň teda i ty, u těch, ty které vyjadřují materiálové vlastnosti, tak velice často jsou. a proto teda já už jsem si rovnou ty mimo diagonální prvky označil stejně. A když násobíme tady tuto matici s tímto vektorem, tak to znamená, že bereme sloupečky té matice, a počítáme jejich lineární kombinaci, kde tady k komponenty toho vektoru jsou koeficienty do té lineární kombinace. A když máme za úkol odvodit tu difuzní rovnici v případě, že ta matice D má vlastní směry ve směru osy X a ve směru osy Y, tak to znamená, a zase jsme si podrobně ukazovali a komentovali jsme si to v lineární algebře, to znamená, že ta matice bude velice jednoduchá, že ta matice bude diagonální. Jo, tak potom už není potřeba tam ty dolní indexy zdvojovat a ty diagonální prvky si označím D s indexem X a D s indexem Y. Jo, čili potom se ta lineární kombinace taky celkem dost jednoduší, že uh, budeme mít vlastně tady tohle. A když ten uh, tu lineární kombinaci dopočítáme, tak máme uh, vektor, kde ta první komponenta je minus dx krát parciální derivace u podle x, jo, tady potom už je nula. A druhá komponenta, tak tady začneme nulou, tak to psat nemusíme, a minus ta parciální derivace u podle y vynásobená tím dy. Tak já to napíšu takhle, aby nám ten um, koeficient z té difuzní matice vždycky nezavazel za tou derivací, tak nejdřív. To, už je vlastně jak kdyby násobení reálných čísel, jo? tam už komunativitu máme zaručeno. A potom je potřeba spočítat divergenci. To znamená vlastně, že já si um, tady tento tok, rozdělím na tok vodorovným směrem nebo ve směru osy X a ve směru osy Y a budu, můžu si tam představit třeba, že to je tok v nějaké myšlené trubce tím směrem a budu se dívat, jak se tím směrem navyšuje to proudění nebo klesá. Jo? A to stejné proudění třeba myšlenou trubkou ve směru osy Y. Jo? A to, jak to proudění roste nebo klesá, tak to je vlastně schovaný v derivaci podle prostorové proměny. A když chci tady k u tohoto proudění, to je ta komponenta ve směru osy x, vědět, jak rychle to narůstá nebo klesá ve směru té trubky, čili ve směru osy x, tak musím derivovat podle x. A když to stejný mě bude zajímat u uh, trubky, kde teda popisuje uh, tok ve směru osy Y. Tak já zase potřebuju vědět, jak ten tok zesiluje nebo zeslabuje ve směru toho proudění. Jo? čili budu počítat parciální derivaci podle y. Ještě teda to minus. A já vlastně nepotřebuju eh, tu divergenci, ale už jsem říkal, já potřebuju záporně za tou divergenci. To znamená, že já to ještě tady musím vynásobit mínusama a ty mínusy dají dohromady s těma mínusama, které jsou eh, uvnitř těch eh, parciálních derivací plus, Protože to mínus je násobení konstantou a to se dá vytáhnout eh, z té derivace B. Fajn, takže vlastně máme ten člen, který mě charakterizuje uh, ten, tu, uh, ten vliv, té difúze v prostoru. Tak mám přepsaný do kartézských souřadnic a můžeme to přímo použít. Jo. Tady to mám uh, obecněji napsaný, teda pro uh, trojrozměrný případ. Jo, vidíte, že tady ještě derivace podle z vynásobená tím příslušným difuzním koeficientem a z toho zase spočítaná derivace podle z, aby jsme teda viděli, jak by to vypadalo třeba trojrozměrně. Jo, a když tam tady ten, tenhle ten člen bude chybět, tak je ta situace dvourozměrná, čili studujeme něco v rovině, to by mohlo být třeba kožích toho tygra. Když máme jednorozměrnou situaci, tak tam nebude ani ta derivace podle Y, čili bychom studovali problém, který je lineární, třeba typický prostup tepla stěnou. Tak a někdy se stane, že tam v té difuzní rovnici nevidíme všechny členy. Tak důležitý je teda umět identifikovat ty jednotlivé kousíčky. Jo? Tak tady k toto to poznáme na první pohled, že to je podle toho, že tam je derivace podle času. Jo? Ten další člen, tu sigmu, tu poznáme podle toho, že tam není ani derivace podle času, ani derivace podle prostorových souřadnic nemusí to být vždycky konstanta. Jo? Třeba u těch reakčně difuzních rovnic, u těch rovnic, které by se třeba popisovaly k tomu, že bychom se snažili vysvětlit, jakým procesem vznikají pruhy na tygří srsti, tak tam by ta veličina sigma byla uměrná té stavové veličině a taky tomu okolik se ta stavová veličina liší od 100%, když by se to ubralo jako koncentrace. Jo? Čili nemusí tam být vždycky teda jenom konstanta, může tam být třeba i nějaká veličina závislá na tom U, ale každopádně ten červený člen, ten vždycky identifikujeme tak, že tam není žádná parciální derivace podle času ani podle prostorové souřadnice. A ty zbylé členy, tak tam je derivace podle prostorové souřadnice. Když uh, tam chybí ta derivace podle času, tak to znamená vlastně, že uh, ta veličina U se v čase nijak nemění. Jo? Třeba když by to bylo pro rovnici vedení tepla, tak v tom daném místě, když mám zapichlý teploměr, tak ukazuje pořád stejnou teplotu. Okus dál bude ukazovat třeba menší teplotu, ale zase, když zůstanu pořád v tom daném místě, tak se ta hodnota s časem nemění. Tomu se říká stacionární případ nebo stacionární rovnice nebo stacionární děj a pokud teda v rovnici chybí tady tento člen, pokud tam chybí parciální derivace podle času, ale jinak to teda vypadá jako ta difuzní rovnice, tak je to stacionární difuzní rovnice. Jo? Podobně pokud tam jsou jenom ty členy s parciálníma derivacema a ten člen bez parciálních derivací tam není, tak vlastně ten jeho příspěvek je nulový. To znamená, že ta vydatnost zdrojů je nula a říká se tomu bezzdrojová rovnice, nebo taky někdy rovnice neobsahující zdroje. No a když tam ten člen je, tak se to většinou nijak nekomentuje, anebo když chceme zdůraznit, že tam teda opravdu je, tak se řekne rovnice se zdrojí. Jo, tady taky, když ten člen s parciální derivací podle času tam je, tak se to většinou bere automaticky, že tam je, ale když chceme zdůraznit, že nevypadne, tak někdy zdůrazníme, že ta rovnice je nestacionární. Jo, ale jinak teda tu nestacionaritu předpokládáme automaticky, pokud náhodou neřekneme jinak. Tak, dál, co tady k tyhle ty, koeficienty? To jsou vlastně ty členy, který říkají, jak se nerovnoměrnost ve směru osy X v rozložení té stavové veličiny projeví na toku ve směru osy X a podobně ve směru osy Y ve směru osy Z. A teď ten materiál se může projevovat ve všech směrech stejným způsobem, anebo v každém jinak. Když se projevuje ve všech směrech stejným způsobem, tak ty uh, koeficienty budou stejný, takže se budou rovnat nějaké jedné společné konstantě, takže můžeme ten index vynechat a bylo by to třeba d. A takovým materiálům, který mají ve všech směrech stejné vlastnosti, se říká izotropní materiály. Jo, když v těch třech význačných směrech x, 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 y, z ty vlastnosti budou uh, stejný, tak potom už budou stejný i ve všech ostatních směrech. To se dá zase uh, ukázat i čistě matematicky, i třeba uh, fyzikální úvahou. A když tady toto splněno není, když ty koeficienty jsou různé, tak se tomu materiálu říká, že je anizotropní a někdy máme speciální druh anizotropie. Ortotropní materiály to jsou materiály, které se nemění při změně o 180 stupňů nebo přesně teda při transformaci, která odpovídá po otočení o 180 stupňů. Tak tady mám uh, třeba kousek dřeva a dřevo má tu vlastnost, protože když to uh, otočím o 180 stupňů, tak se ten materiál nijak nezmění. Jenom teda musím vybrat uh, správnou osu. Jo? Nemůžu to otočit uh, takhle. Protože jednou ten, ten podélný směr a ten směr těch na jednu stranu, a když to otočím, tak na druhou stranu. Jo, není to ten stejný materiál, ale když bych to otočil třeba okolo, tak si pomůžu tuškou, takovéhle osy, tak ten materiál e, má pořád ty leta stejným směrem. Jo? Ve směru té uh, tušky a s tou tuškou se snažím nehýbat. To jsou právě ty dobře zvolené uh, směry souřadných os, jo? který nám usnadní to studium a ta difuzní matice potom bude uh, diagonální. jo. Ještě jednou uh, jde nám o ten materiál, jo? či jde nám o uh, to dané místo tady k v tom. Uh, v tom kousku dřeva. Jo? Nejde nám o to, do jakého tvaru to je vyřezaný, jde nám prostě, protože to se pochopitelně teda mění. Jednou mám uh, obdélník, na ležato, jednou mám obdélník na stojato. Ale jde nám o to, aby uh, ty důležité směry, v kterých má to dřevo odlišné vlastnosti, tak aby uh, zůstávaly při tom otočení o 180 stupňů stejný. Jo? Čili, když to bude uh, třeba uh, takhle, tak otočení ten směr let zachová. Tak a o tom, o těch difuzních koeficientech se teda vždycky bavíme jako o konstantách, ale vlastně oni konstanty být nemusí, jo? protože když bych třeba tady měl kus toho dřeva mokrý a tady suchý, tak to by mohlo mít třeba jiný vlastnosti, co se týká tepelné vodivosti. Jo? A potom by teda ten materiál v tomhle tom místě vedl jinak teplo, než tady v tomhle tom místě. Takový materiálům se říká nehomogenní materiály. A tam by teda ty vlastnosti závisely na poloze, kde v tom materiálu se nacházíme. Závisely by na těch souřadnicích x a y, to znamená, že by tady toto vlastně byly funkce proměných xy, nebo kdybychom tam měli ještě třetí proměnou, tak proměné z. Taky by se mohlo stát, že ten difuzní koeficient, ta materiálová vlastnost, závisí třeba na té stavové veličině. Když bychom to třeba brali pro vedení tepla, tak ta stavová veličina by byla teplota a mohli bychom třeba mít materiál, který při zahřátí na jinou teplotu uh, bude mít jiný, jinou materiálovou vlastnost. Jo? Že se třeba povaha toho materiálu o něco změní. Jo? A protože ta teplota při uh, vedení tepla se liší místo od místa, tak potom by zase ten uh, difuzní koeficient závisel na těch prostorových souřadnicích, na x a na y takový uh, materiály, kde uh, ta materiálová konstanta se může měnit při změně té stavové veličiny, tak takovým materiálům se říká nelineární materiály, protože neposlouchají přesně ten lineární zákon, tu linearizaci nějakého obecného konstitutivního vztahu. A materiály, které teda jsou pěknější, které ten um, obecný konstitutivní zákon vyjadřují přesně pomocí lineární funkce, tak ty materiály se nazývají lineární. Ono je to trošku někdy matoucí, protože když řekneme, že je něco lineárního, tak si myslíme třeba, jakože že to je jednodimenzionální, protože to je v přímce, nebo dá se, dá se to chápat různými způsoby, ale tady teda tím lineárním myslíme to, že ten materiál přesně poslouchá lineární zákon. To znamená, že tady ta konstanta nezávisí na tom U. No a když ta konstanta nezávisí ani na tom U, ani na tom X, tak se dá tady kstahlen z té derivace vytáhnout ven, tak jak třeba máme, že derivace 3x x na druhou je třikrát derivace toho x na druhou. Jo? Normálně použijem pravidlo pro derivaci konstantního násobku. Že ten konstantní násobek se dá z té derivace vytáhnout ven. A potom tady zůstane v tom. Uh, v prvním členu derivace podle x, ještě jednou zderivovaná podle x. Jo, v tom druhém členu derivace podle y, ještě jednou zderivovaná podle y. No, či tam zůstanou druhý derivace. Tady to mám zhrnutý pro všechny teda ty komponenty e, současně. E, to i může být buď x, y, z. A když ten difuzní koeficient nezávisí na u, tak se ten materiál nazývá lineární. Většinou se ta lineárita bere automaticky. A kdyby měla být porušená, tak se to zdůrazní slovíčkem nelineární když nezávisí ani třeba to dx na x, dy na y, tak se ten materiál nazývá homogenní. A když ten materiál je lineární homogenní, tak se tam ty členy, které v sobě obsahují derivaci podle prostorových souřadnic, dají zjednodušit, takže se tam ta konstanta vytáhne ven a tady x bude derivace derivace, čili druhá derivace. Jo, proto taky někdy tu difuzní rovnici uvidíte třeba ve tvaru derivace u podle, nebo derivace nějaké veličiny podle prostorové souřadnice je teď případně nějaký ten člen, který je bez derivací, to znamená vydatnost zdrojů, plus a teď je nějaká konstanta, nebo někdy tam může být třeba jenom jednička, a tak nějaká konstanta a derivace druhého řádu, jo, druhá derivace. Jo, případně zase plus, derivace druhého řádu, ale podle proměna y. No, tak když něco takového uvidíte, tak to už znamená, že tam došlo tady k tomuto zjednodušení, který se dá udělat jedině pro lineární a homogenní materiál. To znamená, že tady k tohle vám dokáže modelovat jedině ty materiály, které jsou co se týká materiálové odezvy lineární, co se týká homogenity, tak homogení, protože tam mám dvě souřadnice, chybí tam ta z, tak dvou rozměrný. Protože tady tahle ta konstanta se tam opakuje, je pořád stejná, není to třeba rozlišený nějakým indexem jako d1, d2 nebo dx, dy, protože se to opakuje, tak to má ve směru osy x i y stejné vlastnosti a ve všech směrech to potom už bude mít stejné vlastnosti. To znamená, anizotropní materiálové vlastnosti nezávisí na směru. A ty zbylé hmm. členy tam jsou. Jo? Čili dokážu tam započítat zdroje, dokážu tam započítat časové změny, nestacionárnost. Oh, a myslím si, jakmile člověk rozumí tady k tomu, kde se ten který člen v té rovnici identifikuje a s čím souvisí, takže nemůže mít problémy s tím uh, identifikovat, pro jaký případ vlastně tady tato rovnice byla napsána. Tak v příkladě 11.2 máme uh, pracovat s, jak to tady je, s rovnicí vedení tepla v homogenní stěně při stacionárním vedení tepla a v materiálu s lineární materiálovou odezvou. To znamená, že vlastně, co my tam máme? Máme rovnici vedení tepla, tady jsem mu napsal obecně, dokonce teda i se zdrojí, ale víme, že většinou v rovnici vedení tepla ty zdroje neuvažujeme. Je tady trošičku modifikovaný ten člen s parciální derivací podle času, protože ta zachovávající se veličina je energie a ta veličina, kterou měříme a pomocí které to, tu rovnici vedení tepla uh, formulujeme, je teplota. Jo, Ale existuje tam jednoduchý přepočet založený vlastně na tom, co na střední škole znáte jako kalorimetrická rovnice. Každopádně, teda, uh, když máme stacionární případ, tak ten člen s tou závislostí na čase vypadne, bude nulový. Hmm. Máme uvažovat vedení tepla ve stěně, to znamená, když skrz tu stěnu prostupuje teplo, tak to je jednorozměrná úloha. Když osu X volíme skrz tu stěnu, tak ta derivace podle Z a derivace podle Y tam vůbec nebude. A máme uvažovat. Hmm. Lineární materiál, to znamená, že tady to kx je konstanta, to znamená, že se dá vytáhnout ven z té derivace. A tady už bude druhá derivace. Teploty podle x. A ta teplota, když závisí vlastně jenom na x, tak je funkcí jedné proměné. Na y a z to nezávisí, protože máme jednorozměrný případ a na čase to nezávisí, protože máme stacionární případ tak ta derivace je vlastně obyčejná derivace. Jo? Čili tady máme druhou derivaci té funkce x. No, protože ten součin se rovná 0 jedině, když některý z těch součinitelů bude roven 0 a tady ta konstanta bude nenulová, jinak by tam k žádnému vedení tepla nedocházelo, tak vlastně máme, že druhá derivace té teploty podle x je nulová e, a to znamená, že když tady tuto rovnici zintegruju, tak z té druhé derivace budu mít první derivaci a z nuly budu mít integrační konstantu. A když to zderivuju po druhý, tak už se zba... Pardon, když to zintegruju po druhý, tak už se zbavím tady této derivace a tady budu mít c1 krát x plus nějaká další integrační konstanta c2. Takže odsud automaticky vychází výsledek, který je očekávatelný, že v té stěně ta teplota bude se měnit lineárně. Lineárně klesat nebo lineárně růst podle toho, na které straně je ta teplota vyšší, na které straně je ta teplota nižší. Jo a je to vlastně přímý důsledek té obecné rovnice vedení tepla. Úplně stejná věc se dá třeba říct pro e, rovnici nevedení tepla, ale rovnici podzemní vody. E, a tohle je situace, kdy máme zase stacionární jednorozměrné proudění, to znamená jedním směrem ustálený proudění, a aby tady byla splněna e, ta... Podmínka na ten difuzní koeficient, tak by to muselo být takzvané proudění ve zvodní s napjatou hladinou. To znamená, že ten vodní kolektor, v kterým proudí ta voda, tak by byl z dola a zhora hora ohraničený nepropustnou vrstvou. Jo? Čili je to v podstatě, jak kdyby nám voda proudila v natlakované trubce. A tam dostaneme teda tu, tu stejnou závislost, jak pizometrická výška klesa nebo no, v, tomhle, v tom případě teda klesá s, e, e, s prostorovou souřadnicí, když ta prostorová souřadnice se posunuje ve směru toho proudění. Tak, co, co, kdyby ta e, materiálová odezva e, byla nelineární? Jo? Čili to káčko, když by nebyla konstanta. Tak potom si to vytažení vlastně ven z té derivace nemůžu dovolit. Ale tak dále by se postupovat obdobně, třeba když by jsme se chtěli zbavit tady k této derivace, to už bude teda jenom obyčejná derivace, já tam naznačím třeba čárku, ať to máme jednodušší, jo? protože to, tam vlastně to x je jediná proměna a všechno tam závisí na té proměné x a u toho káčka ten index vlastně uh, x psát nemusím, protože žádný jiný směr tam není. Derivace podle x bude budete s čárkou a tady bude zase čárka. Čili když tu derivaci, tu čárku budeme chtít odstranit, tak integrálem, integrál z nuly bude integrační konstanta, a tady bude k krát t s čárkou. A když to k bude záviset nějakým způsobem na té teplotě, třeba tady máme napsáno, že máme předpokládat lineární závislost, tak vlastně vidíme, že máme diferenciální rovnici. Jo, neznámou je funkce a v té rovnici figuruje i derivace té funkce a je to, není to vůbec těžký, je to diferenciální rovnice se separovanými proměnnými, takže odseparujeme a e, zintegrujeme. Odseparujeme tak, že vynásobíme tím dx a tohle to na chvíličku interpretujeme jako podíl. potom tam připíšeme integrály a máme c1 krát x plus nějaká integrační konstanta rovná se a krát t plus e, jedna polovina z b krát t na druhou přím přímým integrováním tady podle x, tady podle t. A vlastně vidíme, že to rozložení teploty ve stěně už nebude lineární, ale bude, bude to vlastně parabola položená na ležato. Jo, jestli uh, ta parabola uh, bude uh, položená na ležato takhle, anebo jestli tam bude tady k, spíš, to bude takhle, tak uh, to záleží na tom, jestli ten uh, difuzní koeficient bude růst nebo klesat s teplotou. Jeden materiál se může chovat jedním způsobem, jiný materiál se může chovat jiným způsobem a uh, každopádně teda tam bude nějaká odchylka od té lineární závislosti, kterou jsme viděli v té 11 dvojce. Teď už děláme 11 trojku vlastně s úplně tím stejným výpočtem a ještě navíc, že tam Ačko bude rovno 0, čili tady tento člen vypadne, tak se zase setkají třeba studenti, kteří budou pracovat s rovnicí podzemní vody, to znamená typicky určitě krajináři. Když budete studovat když budete studovat zase ustálený rovinný proudění jedním směrem, kde ta konstanta z té difuzní rovnice, v tomhle kontextu se nazývá transmisivita, tak je uměrná té veličině, kterou studujeme, bude uměrná pizometrické výšce. Jo, to odpovídá zase takzvané zvodní svolnou hladinou, to znamená, že nemáme zhora ten vodní kolektor, v kterým teče ta voda, tak nemáme zhora sevřený nepropustnou Vrstvou, ale je tam třeba nějaká písečná vrstva. Takže to bylo k té 11 trojce k 11,4ce. To je taková zase drobná modifikace té základní rovnice. Té základní rovnice vedení tepla. Když si tu rovnici vedení tepla napíšeme v jedné dimenzi, to znamená r krát c krát derivace teploty podle polohy rovná se uh, hustota zdrojů plus derivace podle polohy z difuzní koeficient, nebo tady teda součinitel tepelné vodivosti, derivace teploty podle x, uh, tak máme uvažovat uh, homogenní izotropní materiál e, s konstantní tepelnou vodivostí, e, který nějakým způsobem e, modeluje e, jedno žebro chladiče. Máme to brát jako jednorozměrnou úlohu. Čili takhle bude osa X. E, máme e, stacionární případ, to znamená, že ta derivace podle, a tady mám chybu, to má být derivace podle času, jo? že ta derivace podle času tam nebude, v rovnici vedení tepla typicky taky ty zdroje bereme, že jsou nulový, ale, ale tady bude výjimka. Jo? Tady vlastně vzhledem k tomu, že já si tu ten trojrozměrný objekt vlastně jak kdyby degeneruju do jednorozměrného objektu, a když uvážíte, jak ten chladič funguje, tady k proudí teplo a to teplo se tady předává do okolí, tak vlastně z hlediska postaviče, který žijou tady jenom v té jedné dimenzi, tak to uh, teplo tam mizí. To? Čili tam jsou nějaké uh, spotřebiče. A my vlastně musíme jenom vyjádřit, jak rychle tamto teplo mizí. A ta rychlost, jakou tam to teplo mizí, to zase není nic náročného. Použijeme, tak jak se tady radí, použijeme vlastně to, co už známe pod pojmem Newtonův zákon ochlazování, že ta rychlost, jakou se mění teplota, nebo rychlost, jakou se předává teplo, tak je uměrná, čili konstanta uměrnosti v rozdílu teplot, čili když si T0 označím teplotu místnosti a T je teplota v tom daném místě, tak ten rozdíl bude T minus T 0 a to, že to je uměrný, tak konstanta uměrnosti krát ten rozdíl a že to teplo ubývá, tak to vyjádřím znamínkem minus. A e, netvrdí se tady, že by ten materiál měl být i lineární, tak já z opatrností tu konstantu uměrnosti nechám v té derivaci. Homogenní to sice je, ale vzhledem k tomu, že vlastně tady v tomto místě, když to teplo uh, proudí tímto směrem, tak v tomto místě by ten teploměr ukazoval vyšší teplotu než v tomto místě. Tak to znamená vlastně, že kdyby vlastnosti toho materiálu uh, závisely na teplotě, tak já vlastně tady mám materiál, který se chová jinak než tady. O, čili uh, bych měl v různých místech uh, jinou tu konstantu k, a to znamená vlastně, že by tam ta závislost na tom x byla vnesena do toho káčka skrz tu teplotu. Jo, to, že je ten materiál homogenní, to mě ještě nestačí, já potřebuji, aby byl i homogenní, i lineární. Jo, a tady teda mám v tom vzorovém řešení místo káčka lambdu, ono se to označuje různým způsobem. Hmm, důležité je vědět, co to vyjadřuje. Když si dívám teda na to vzorové řešení, tak tam jsem šel ještě o kousíček dál. Tam, tam jsem využil teda toho, že ta uh, teplota už je vlastně jenom funkcí uh, jedné proměné. Takže ta parciální derivace nám vlastně uh, zdegeneruje na uh, obyčejnou derivaci. No a zase to je vlastně uh, diferenciální rovnice. Že jo? Protože když tady k tohle to převedeme na druhou stranu, tak máme derivaci podle x z lambda derivace teploty podle x rovná se h krát t minus t 0. A je to diferenciální rovnice jenom, teda o malinko složitější než diferenciální rovnice, s kterými jsme se setkávali to teď, protože tady je ta derivace ještě uvnitř nějaké derivace. Tomuhle z tomu se říká derivace druhého řádu a to se naučíme, když tak řešit, pokud se potkáme v navazujícím studiu v inženýrské matematice nebo v aplikované matematice. Je zajímavé, že pokud by někoho tady tenhle ten přístup neuspokojil a chtěl by teda opravdu to žebro chladiče, uh, modelovat jako třeba trojrozměrné uh, těleso, tak uh, ta teplota, že jo, ta tady k uvnitř bude jiná než tady na krajích, tak tam by ta teplota byla funkcí teda už třech proměných, třeba v tom stacionárním proudění by nezávisela na čase, tak tu závislost na čase tam psát nemusím. A aby jsme měli nějaký rozumný potom popis a rozumně interpretovatelný závěry, tak by bylo dobré tu teplotu třeba nějak zprůměrovat přes celé to těleso. Tak to se dá udělat a je zajímavý, že potom člověk dojde vlastně k přesně té rovnici, kterou jsme napsali tady jo, pro nějakou tu průměrnou teplotu. Přesně je to udělaný tak možná skoro v každé knižce, která se zabývá vedením tepla. Tady mám třeba jednu z možných citací. Tak jo, to by bylo k té 11.4. A pojďme se ještě podívat na výpočet parciálních derivací a nějaký využití toho aparátu, když bychom chtěli teda třeba pro nějaké rozložení teploty a známý materiálové vztahy v tom daném materiálu, tak když bychom chtěli vypočítat tok tepla a jestli se ten tok třeba zesiluje nebo zeslabuje, jestli ten materiál třeba v tom místě se ohřívá nebo jestli spíš chladne. Tak tady mám e, nachystané dvě funkce a každou z těch funkcí budu e, chtít derivovat podle x podle y. Tady je ta první funkce a tady je ta e, druhá funkce. E, při výpočtu vlastně toho, jak se ta funkce mění k proměné x, nebo vzhledem k y. Tak vlastně používáme ty stejné pravidla jako při derivování funkce jedné proměné. Jenom je tady třeba pohlídat, co s tou druhou proměnou. Jo, ale je to jednoduchý, ta druhá proměna bude hrát roli parametru. Jo, čili když derivuju podle x, tak to y beru jako konstantu, Jo, jako nějaký jedno konkrétní třeba číslo. No, a derivat s parametrem jsme se vlastně už naučili na začátku semestru, takže uh, tady máme x na druhou krát y derivujeme podle x, čili y je tam konstantní násobek, parametr, a derivujeme x na druhou. Derivace x na druhou, derivace mocniné funkce, je, že se ten exponent dá do předovou jedničku, zmenší. Derivace x na druhou je 2x. Tady máme zase součin dva součinitelé, vůbec neobsahují žádný x, -ko. to je ta dvojka a to y na třetí, jo? čili to jsou konstantní násobky, ty v součinu zůstanou po derivování a bude tam krát derivace x, to je jednička. A potom bude plus a derivace x, to je jednička a plus derivace konstanty, to bude nula, tak to vlastně ani psát nemusím. Jo? A máme e, 2y plus 2y na třetí plus 1 derivaci podle x. Když derivujeme podle y, tak ale je změna, to x bereme jako konstantu, čili x na druhou nebo, nebo jako parametr a to x na druhou je zase nějaká konstanta. Čili tady máme vlastně ne druhá mocnina krát konstanta, a tady máme konstanta krát první mocnina. A ta konstanta x na druhou, ta se opíše a y, když derujeme podle y, tak máme krát jedna plus. Teď tady ta konstanta, která to násobí, je to 2x, čili to zůstane. A derivace y na třetí je 3y na druhou. A tady žádný y není. Jo, tady mám jednu konstantu a druhou konstantu. Vzhledem k tomu, y je obojí konstanta, protože to na tom y nezávisí. Jo, čili tam bude už jenom plus 0, tak to psat ani nemusíme. Jo, čili výsledek bude x na druhou plus, a tady 2 x 3 je 6, 6, 6xy na druhou. No a podobně tady, derivace podle x, tak to 5y na třetí bereme, že je konstanta. A e, derivace x na čtvrtou je 4x x na třetí. Tady budeme mít minus to 3x y na pátou je konstanta a derivace x podle x je jednička. Tak já to tady posunu, abych tam měl dostatek místa. A plus a derivace x na druhou je 2x. A když derivujeme podle y, tak to 5x je konstanta a derivace y na třetí je 3y na druhou. Tady 3x je konstanta, která to násobí a derivace y na druhou je 2y. A tady žádný y není, čili to je vlastně konstanta a derivace konstanty je 0. Jo, čili plus 0 to tam psát nemusím. Jo, to znamená, že výsledek bude 15xy na druhou je tady to, jsem to špatně obsal, aby jsme měli teda stejnou tu funkci, tak tady patří x na čtvrtou. Jo, ale to nic nemění na tom, když x je konstanta a zůstává v tom součinu po zderivování, tak x na čtvrtou to stejný. Jo, čili 15 x na čtvrtou y na druhou, ano, minus a e, třikrát, jo, tady jsem se zase spletl při tom opisování, tam je 3 e, y na pátou, čili derivace toho y na pátou je 5y na čtvrtou. A 3x5 je 15xy na čtvrtou, 15xy na čtvrtou se znamenkem minus. Tak. A my tady tohle využijeme v příkladě 11.6 e, rovnice vedení tepla v dvou rozměrném materiálu. Uh, to je příklad, který potkáte i v tom uh, webworku. Já to tady k, uh, ukážu. Tak já jsem přihlášený zprávy administrátora, takže já tady toho mám trošičku víc. Uh, toho, si, toho si nevšímejte, ale ta úloha číslo... Uh, ta, ta sada číslo 9 na difuzní rovnici, tak tam má úlohu 4 za 7 bodů, protože ta je taková delší, komplexnější. Ty úlohy 1, 2, 3, to je jenom na, co jsme dělali teď, výpočet parciálních derivací. Třeba když vezmu tu trojku tak tady máte připomenutý, jak třeba zderivovat tady tuto funkci podle x, podle proměna y a máte se snažit o něco podobného. Jo, čili když já tady třeba derivuju podle proměna x, tak to 3 a y na šestou je konstanta a derivace toho y na pátou je 5, x na pátou je 5 krát x, x na čtvrtou plus a teď tady když derivujeme to x na třetí, tak máme 3 x na druhou, 7x3 je 21, tak já už to rovnou vynásobím, tam bude x a minus derivace konstanty 0, tak to psát nemusím, tu derivaci podle y, tu si teda tam, když tak domyslete sami, nebo pro to vaše konkrétní zadání, ty příklady, které jsou předtím, tak ty jsou ještě jednodušší, ale tady potom postupně teda budeme počítat celou řadu nějakých úkonů, že nejdřív spočítáme parciální derivace teploty, potom gradient, potom uh, pomocí matice, která charakterizuje vlastnosti toho materiálu, tak spočítáme tok tepla, potom spočítáme tok tepla v nějakým konkrétním bodě, uh, divergenci, uh, toho toku, čili jak ten tok tepla v tom bodě jak ten tok tepla zesiluje v obecném bodě XY, potom spočítáme divergenci v bodě 1, 1 nebo v nějakém konkrétním bodě, čili jak ten tok tepla zesiluje v tom bodě 1, 1. A aby jsme dokázali zjistit, jestli tam se ten materiál ohřívá nebo ne, tak když se koukneme na rovnici vedení tepla a máme, jak ten tok zeslabuje, tak to mě udává, jak rychle tam roste derivace podle času. Jo? Čili když ten tok bude zeslabovat kladnou rychlostí, jo? čili opravdu tam bude slábnout, že tam do toho místa víc té energie přiteče, než vytíká ven. Tak To znamená, že něco z té energie tam zůstává. A když máme tu klasickou rovnici vedení tepla, kde nám to, co tam zůstává, nemůžou sežrat spotřebiče, tak to znamená, že se tam ta energie kumuluje a když někam dodáváme teplo a to teplo se tam kumuluje, tak roste teplota. Jo, čili potom z toho poznáme, že ta teplota, jak, jak, jak to vypadá. A když se vám nebude dařit, teda protože těch, těch otázek je tam celá, celá řada, a je toho hodně, můžete třeba po kouskách to odesílat. Nejdříve si třeba spočítat ty parciální derivace. Tady ta parciální derivace podle X by byla. Já tam dám třeba schválně teda nějakou, která je špatně. Derivace podle Y, ta je jednička. A když to potom přepíšete. do toho vektoru, tak tady ta odpověď na ten vektor, to jsou vlastně dvě komponenty, tak ta se vyhodnocuje jako celek. Jo? A já teda jednu mám dobře, druhou mám špatně, tak cel, cel, jako, jako celek tady tato odpověď bude špatně. Jo? A abych věděl teda, jestli to je úplně špatný, anebo jestli aspoň jednu jsem napsal dobře, tak pro, proto teda taky tady ještě odpovídáme zvlášť na každou z těch komponent vlastně. Jo, je, to, je to taková pomoc, abyste věděli, jestli to máte úplně špatně, nebo, nebo jestli aspoň třeba jednu tu parciální derivaci jste vypočítali dobře. Jo, A takhle potom, když si to postupně poopravujete, tak budete teda vědět, že třeba já nevím, ten tok máte správně a že má smysl třeba počítat dál tu divergenci. Když by se tady tohle objevilo na zkouškové písemce, jakože se to na některých těch terminech taky určitě objeví, tak to bude příklad, na který třeba nebudete mít jenom jeden pokus na odeslání, nebo dva, tak jak ty ostatní příklady, ale bude tam těch pokusů víc uměrně té délce, jo, abyste si mohli třeba potvrdit, že třeba první dva kroky máte v pořádku, tak nezapomeňte sledovat, tam by mělo vždycky být napsaný já to teď nemám otevřený jako student. Jo, tohle to zadání ještě není otevřený. Jo, ale mělo by tam být vždycky napsaný, kolikrát můžete, kolikrát můžete odpovědět. A nezapomeňte, že když vám to nepůjde a na několikáté to se vám to nepodaří, takže se tady objeví volba ukázat podobnou otázku. Mně to teď asi ještě nefunguje, protože Uh, protože uh, to zadání ještě není otevřený, ale potom, uh, když si to budete chtít tu podobnou otázku otevřít v novém panelu, aby, se vám, aby vám tady tohle nezmizelo, tak uh, pravý tlačítko a uh, většina internetových prohlížečů tam nabízí uh, otevřít v novém panelu. Jo, takže to použijete a ono se vám to potom otevře v novém panelu, pak si ten nový panel zavřete a budete zpátky tady, tady v tomhle tom, aby vás to třeba někoho nepletlo. Jo, takže uh, pojďme k tomu mýmu příkladu, k příkladu 11.6. Tak budeme mít uh, Desku uh, o straně délky 10, v, tom, v domácích úlohách tam bude myslím 2, ale to nám je celkem jedno. A uh, v nějakým daným okamžiku ta teplota je daná touhle s tou rovnicí. Dejme tomu, že v nějakým okamžiku konkrétním termokamera zachytí uh, teplotu a její rozložení v jednotlivých bodech. Když bychom spočítali, jak rychle ta teplota roste ve sm... Pardon, y na druhou tam je. No, ať to zadání opíšu správně. Když bychom spočítali uh, parciální derivaci podle x, tak máme vlastně, jak rychle ta teplota roste ve směru osy x. To bude 0 plus derivace tady tohoto, čili 3 na druhou. Když spočítáme derivaci podle y, to bude dvakrát derivace y druhou je 2y plus derivace konstanty to bude 0, čili 4y. Tak máme, jak rychle ta derivace roste ve směru osy x, jak rychle roste ve směru osy y, to znamená, že máme gradient. Máme dál spočítat tok tepla. tok tepla já si označím třeba kvečkem, to bude minus ta matice součinou teplné vodivosti, nebo já to můžu třeba říkat difuzní matice, protože to je vlastně speciální případ difuze, jenomže napsaný pro energii a s tou veličinou je teplota, tak ten difuzní koeficient, když bude 5, 1, 1, 2, tak vlastně já počítám tady k takovýhle uh, maticový součin. Jo, to znamená, že máme uh, minus uh, pět jedna krát tři na druhou minus jedna dva krát čtyři y. Jo, klasický, tak jak jsme zvyklí, když máme matici krát vektor, tak počítáme lineární kombinace sloupců těch matice s koeficienty, které jsou vyjádřeny těma komponentama toho vektoru a přidáváme tam znamínko minus. Jo, to znamená, že tady máme Minus 15x na druhou a minus 3x na druhou. A tady máme minus 4y a minus 8y. Do, čili to je dohromady minus 15x na druhou, minus 4y a minus 3x na druhou, minus 8y. Takhle. Je tady otázka, jestli na levém okraji desky, to znamená když x rovná 0, to teplo teče dovnitř nebo ven, tak x rovná se 0, to je tady a já potřebuji vědět, jestli to teplo teče takhle, anebo třeba nějak třeba doleva dolů, nebo doleva a nahoru, anebo jestli teče takhle, buď to takhle třeba, nebo nějak takhle. Jo, tímhle směrem je ven z desky, tímhle směrem je do desky. Jo A je evidentní, že teda bude rozhodovat jenom ta první souřadnice toho toku, jestli to směřuje doleva nebo doprava. A tu dostanu tady k odsud, tady vidím, když za x dosadím 0, tak mám minus 4y, to minus 4y je záporný, to znamená, že to teplo teče z té desky tím levým okrajem ven. Tak dál mám vypočítat divergenci toho toku, to znamená, divergenci toho kv, čili parciální derivaci podle x z té první komponenty plus parciální derivaci podle y z té druhé komponenty. Jo, čili vlastně uh, bychom si ten tok rozdělili na myšlenou trubku ve směru osy x ve směru osy y a u každé bychom spočítali, jak rychle tam ten tok narůstá. Čili tady máme minus 30 x minus 0, to psát nemusím, a tady máme 0 minus 8y. No to je ta divergence. A když bychom chtěli vědět, jestli ta deska uprostřed se ochlazuje nebo otepluje, tak musíme vzít záporně vzatou divergenci. Čili 30x plus 8y, a když tam za to e, x a y dosadíme prostředek té desky, to znamená, x bude 5 a y bude taky 5, jo? ta deska je na intervalu e, od 0 do 10, proto x i proto y, tak určitě ta záporně za ta divergence bude kladná. A když si povzpomínáme, jak vlastně vypadá ta rovnice vedení tepla, materiálový konstanty, krát derivace teploty podle času je, výratnost zdrojů je nulová, minus divergence toho toku. Já to nemám lambda. Tohle je ten tok. A když tohle je kladný, tak to znamená, že ta parciální derivace podle času je kladná a to znamená, že teplota roste. Čili, že ta deska se uprostřed ohřívá. Tak já bych možná zkusil ještě tady spočítat, dopočítat teda ten příklad z toho webworku, co jsem rozdělal. Tak, tak jsem si to nachystal, čili ta teplota bude y minus. Já si to pro pohodlí už roznásobím. 3x na třetí, minus x na druhou, plus 3. Derivace teploty podle x bude minus 9x na druhou, minus 2x. Derivace teploty podle y bude jednička, čili tady patří minus 9 krát x na druhou minus 2x. To bude potom taky ta první komponenta toho gradientu. Když Když vezmeme tok, to znamená minus součnitou teplné vodivosti 4, 3, 3, 1, tady je zdůrazněný, tedy jako, že to je matice, čili že to je tenzorový. Když to vynásobíme s tím minus 9x na druhou, minus 2x a 1, tak máme minus 4, 3, tady bude minus 3, 1. Tady ten koeficient bude minus 9x na druhou, minus 2x. Tady ten koeficient bude 1. E, tak dostaneme e, ty minusy dají dohromady plus. Takže máme e, 4x9 je 36x na druhou, plus 8x, minus 3. A 9x3 je 27x na druhou, plus... 6x minus 1. Tak to tam přepíšu. 3 x na druhou plus 8x minus 3 a 27x na druhou plus 6x minus 1. A jak to bude vypadat potom v bodě 1,1, čili uprostřed té desky, tak to je jednoduchý. To tam stačí za to x dosadit jedničku a za y taky jedničku. Y tam vlastně ani nemáme, čili dosazujeme jenom za to x. Q v bodě 1,1 1 bude 3 plus 8 minus 3 a 27 plus 6 minus 1. To znamená 8 a 26 a 6 je 32. No, to znamená, že v tom prostředku té desky, když tady je dvojka, tady je jednička, či ten bod, který mě zajímá, tak ta komponenta ve směru osy Y je čtyřikrát větší než ve směru osy X, čili to teplo poteče nějak tady tímhle tím směrem. 8 a 32, tak ty výpočty potvrdíme, aby jsme věděli, že jsem tam neudělal někde nějakou uh, chybu a budeme pokračovat. Ne, udělal jsem tam chybu. Jak se zkusíme najít. 4, 3, 3, 1, znamínko minus a Mínus 9x na druhou, minus 2x a 1, jo. Čili 4, 3, 3, 1, znaménka minus 9x na druhou, plus 2x, 1. Jo, uh, 9x4 je 36. Jsem to možná řekla, ale... ale uh, Špatně jsem se na to soustředil a špatně jsem to napsal, či tady bude 36, potom teda to tady bude vycházet pochopitelně taky jinak, 36 bez 3 je 33 a 8 je 41. a ten směr bude teda pořád doprava nahoru, ale nebude to tak, tak moc doprava teď. Pardon, nebude to tak moc nahoru. Tak a pojďme dál, pojďme na výpočet divergence, tak to já vlastně potřebuju vzít tu první komponentu toho toku, a zderivovat podle proměnné x, jo, či tady toto. 36x na druhou plus 8x minus 3 a přičtem k tomu derivaci té druhé komponenty podle proměnné y. Když se na to kouknete, tak ta druhá proměna vlastně, tady nám to tak nějak vyšlo, že vůbec žádný y neobsahuje, čili vlastně v tom, toku, v tom směru ten tok je ustálený, jo? nijak se nemění, nic tam nepřibývá ani neubývá v tom e, směru y, e, ten příspěvek je nulový, protože tady vlastně derivuju funkci, která na tom y nijak nezávisí. Či tam bude plus 0 a tady k odsud máme 36x2x krát, e, 2 krát x plus 8. Když spočítáme teda e, tu divergenci v bodě 1.1, 1, tak máme 36x2 plus 8. Abych tam neudělal nějakou numerickou chybu, tak já to radši uh, nebudu dopočítávat. Tak a to na to si můžu vlastně překopírovat a za to x tam dosadím jedničku, takže buď tam napíšu tu jedničku, nebo že to x vymažu. A to 36x2 plus 8 to je kladný, to znamená, že ten uh, tok v tom daném místě zesiluje. No a když ten tok energie v tom daném místě zesiluje, tak odkud se tam ta energie bere? No, ona se musí vzít z toho materiálu. Jo, čili tomu materiálu vlastně jak kdyby ukradnu kuste té vnitřní energie a to se projeví tak, že ten materiál bude chladnout čili ta teplota klesá. Jo, tady vlastně tohle co nám vyšlo, ta uh, divergence nám vyšla, že je 36x2 plus 8, kladná. Když tam je ještě znaménko minus, tak tady tohle je záporný a to znamená, že ta derivace teploty podle času je záporná, to znamená, že ta derivace klesá. A Když si dáme teda zkontrolovat ty odpovědi, tak uvidíme, že to je všechno správně. Jo, a tady potom teda, až se uh, ta úloha uzavře, tak tady potom uvidíte e, řešení. Tak tady to zvětším. Jo, čili zhruba tak ta cestička, kterou jsme prošli s tím, že tam je to teda dopočítaný i, dopočítaný i numericky. Tak jo, takže za tento týden ke cvičení to je všechno. Ukázali jsme si i i tu. Teď, teď mi to slovo. Uh, jo, uh, ukázali jsme si i tu přidruženou uh, domácí úlohu. Uh, komu chodí matlab, tak já. Uh, tady k tu úlohu. Uh, kolik to bylo? 11.6 zpracuju ještě i pro MATLAB, protože ono se to dá teda v různých softwarech počítat, ale MATLAB je právě jak dělaný pro práci s maticema, odsud je teda vlastně i název toho programu, takže tam tady tyhle počty jsou obzvlášť krátký a obzvlášť elegantní, takže kdo se s tím MATLABem nějakým způsobem aspoň trošičku zžil, tak si to taky určitě osahejte ty výpočty ručně, ale vyzkoušejte si je, že byste je potom třeba dokázali dělat i v tom matlabu, protože ono se asi nedá očekávat, že by potom nějaká reálná úloha, kterou člověk potřebuje řešit, takže by vycházela takhle hezky. Ale jakmile máte nachystaný vlastně ty příkazy, máte to osahaný na něčem, jednoduchým, tak potom není problém ty vstupní údaje změnit a jenom točit mlínkem, rukama a počkat si na ten výsledek. Zase, jako obvykle, když by s něčím byl nějaký problém, tak se ozvěte, ať už ve cvičení, nebo na přednášce, nebo v, v, přes Teams a veškerý pro, problémy rádi vyřešíme. Děkuji za pozornost a mějte se hezky.